Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Rob a vítám vás zpátky u hry Verden, kde začínáme další minisérii, tentokrát z kvoru Belgičanů. A zahrajeme si samozřejmě, jak už je známo, zprvu na pozici Karporál, který je NCOčkem tohoto z toho skvoru, a než se podíváme na zbraně, mrkneme se na jeho ability. Hold the line order, samozřejmě umístíme attack marker a hráči v command auře a nebo ve vlastním sektoru mají o 25% méně potlačení. Což je fajn, to je dobrá záležitost, dobrá obraná záležitost. Officer training, pistol reload time, takže přebíjíte pistoli o 20% rychleji, nebo je snížen ten čas k potřebný přebití pistole o 20%. A mortal shell, což je minometný útok, v podstatě, tak každých 60 sekund můžete seslat jeden masivní útok právě tady tohle z toho minometu na nepřátelskou pozici. A teď, když se podíváme na ty zbraně, tak tady vidíme nám relativně známé zbraně spíše z německého prostředí a hned si k tomu něco řekneme. Zprvu si zahrajeme a řekneme si něco o FN Browningu M1900 a potom tady máme Kar 89 neboli karabinu anebo Mauser model 1889, což je v podstatě belgická verze německého Mausera. Nicméně pojďme teď na tohle sto a něco samotného k belgické armádě. Belgie jako taková, víme, že bezprostředně sousedí s Německem, řekněme na severozápadě. Byla Němci garantována jako stát neutrální. Stát neutrální, já tě tam vidím, kdy Němci při vyhlášení v podstatě války Francii potřebovali do té Francie nějakým způsobem vstoupit. A ten vstup do té Francie nebyl tak jednoduchý, jak by se dalo předpokládat, protože protože nesměli nebo potřebovali, řekněme, politicky to zahrát tak, aby neporušili tu neutralitu. Proto v podstatě za záminkou toho, že Francouzi se snaží zaútočit na Belgii a tak dále, potřebou vstoupit na belgické území a vlastně Belgičany bránit a nabídli jim nějaké územní zisky a tohle všechno se děje v roce 1914, protože na druhé straně, kde stojí Rusko, tak tam je připraveno v ruských liniích nebo respektive na ruském území 1 200 000 vojáků a sakra, to je hodně velká armáda. Nicméně, potom, co v podstatě Němci se snažili tuhle s tou politickou mocí protlačit zrušení té neutrality, stejně následně vstoupili. Já vynechám veškerá data, veškerý takový ty 14. června, 16. června a tak dále, protože to bychom tady byli skutečně dlouho a nevím, jestli bychom si tomu sdělili něco úplně zajímavého, aby z toho nebyla přehlídka historických dat. Každopádně, Němci vstupují do Belgie a Belgičané, a těm se to přirozeně nelíbí, jenomže jejich armáda není tak úplně skvostně vybavená jako ta německá. Samozřejmě je tam nedostatek podpory týkající se ze stran Francie, potažmo Velké Británie, a kdy Velká Británie vstupuje do války z důvodu mnohem spíš toho, že si potřebuje hlídat vlastní pozici, protože jakmile dobijou Němci Antwerpy, tak vlastně už je to jenom víceméně přes záliv do Anglie. A to se samozřejmě Angličanům nelíbilo, takže ano, ty začali garantovat Belgii nějakou samostatnost, začali garantovat, kde je, já jsem tam viděl, ne, dobrý, není mrtvej, je mrtvej, je tam mrtvej, sráči, ale moc jim to nepomohlo. Němci vstupují teda v roce 1914, aplikují takzvaný Schlieslerův plán, jestli se nepletu, jestli to vyslovuju správně, který v podstatě bylo plánem, jak válčit proti Belgii, proti Francii, kudy vést útoky a tak dále. Figuruje tam nějaký generál, nebo respektive hlava, náčelník generálního štábu, ano, to je to správné slovo, náčelník generálního štábu Moltke, který tady těmhle s těm útokům ze strany Němců vede. A Němci chtějí postoupit v podstatě přes Másu, řeku Másu do belgických rovin a přesunout se směrem severně od Arden
tak aby pomalu a jednoduše obkličovali a zabírali co nejvíce území a obkličovali to rozmístění belgických jednotek. Ono se jim to víceméně povede, dojde k bitvě u Lutychu, pevnost u Lutychu padne, potom Němci postupují na Brusel, Belgičani už nejsou schopni zastavit Němce a pomalu a jistě se stahují. Potom prchá vlastně belgický král, teď si jsem jistý, jak se jmenoval, ale já si během chviličky vzpomenu. Sám ten král, to je zajímavý, sám ten král bojoval po boku svých vlastních jednotek. Jestli to byl Albert I, ale úplně jistý si nejsem. Válka potom pokračuje víceméně, dalo by se říct, už spíš kdy Belgičani válčí na francouzský půdě. A tak, to je ve zkratce jako všechno, co by se k tomu dalo říct. Je to hodně velice stručný, ale aby jsme si objasnili tu situaci, v jaký se nacházíme, tak nám to stačí. Němci samozřejmě potom využijou průchod Ardenama a strhnou do Francie, což se Francouzům nelíbí, ale nedá se to dělat. Tady v těchto z těch momentech, ano, Albert I se jmenoval, vzpomněl jsem si, je to tak. V těchto z těch momentech se rozvíjí taková ta typická zákopová válka potom, která když se tahne ta zákopová linie až ke Švýcarsku. V Belgii jsme svědci několika významných bitev, konkrétně u Yper, odsaď slovo Yperit a tak dále, ale to si možná necháme na někdy jindy. Teď samostatně, dámy a pánové, jdeme se mrknout na tyhle ty zbraně. Já tři mám v ruce pistoli Browning M1900, což je samonabíjecí pistole na 7 ran z dílny Browninga, což je Američan, jenomže spolupráce s Američanů, s Belgičanama, právě třeba vyústila ve výrobu týdlenství pistole, kdy Browning dovolil Belgičanům vyrábět právě jakoby v licenci tuto zbraň a to FN je označení národní zbrojovky, belgický právě. Jedná se o samonabíjecí pistoli, jejíž vratná pružina dynamického závěru, to znamená, že ten závěr jde prostě jednoduše dozadu, potom se vrátí zpátky, nabere na náběhovou hranu ze zásobníku ten náboj, který prostě je zastrčený tou náběhovou hranou nebo za pomocí náběhové hrany do hlavně, dojde k vymetení střely a zase potom za pomocí vytahovače a vytahovače k vytažení nábojnice, vyhození nábojnice a opětovnému nabrání náboje dalšího. To tak asi úplně ve zkratce tady týhletý zbraně. Ta zbraň byla relativně populární, o tom hovoří i čísla, kdy těch kusů bylo vyrobeno poměrně mnoho, ale potřeba si uvědomit, že v týhletý době stále a pořád stále a pořád, abych tam měl jebnout někam, dámy a pánové, to jsem jebnul. V popředí revolvery a ty pistole úplně nejsou ještě na tom tak dobře, nebo respektive to místo mezi těma jednotlivýma armádama a uživatelema si stále hledají. Jinak, taráže 7,65x17 je v přepočtu, kdybyste to chtěli na takovou tu americkou míru, tak je to .32 ACP, ale to už jsou takový detaily, si myslím já. Samozřejmě já, když tady hovořím, že je na 7 nábojů, tak vždycky počítejte s tím, že ty zbraně můžou být potažmo, nebo respektive tato může být potažmo na 8, protože pokud byl voják chytrej, tak by si tam dal náboj, nebo respektive... Proč ho nemůžu, jako, proč mi to nejde tohle z toho? Co to má znamenat tohle? Vložil by náboj, nebo respektive vložil by zásobník, tak tohle jsem nějak nepochopil. Vložil by zásobník, natáhnul by si a potom by si tam ten náboj doplnil. A tyhle máme tady prostě. Jinak, ta zbrojovka je FN Hernštal. Tuším, že vyrábí dodnes známá belgická zbraň FN Fall. Je právě i sdílen tady tohohle z toho, této zbrojovky.
ten samotný design je z roku 1898, tyhle z té zbraně, nicméně ví do doby se dostalo až v roce 1890. To bychom měli tak v rychlosti téhle z té zbraní. Je to zbraň rychle ovladatelná. Vidíte, že oproti německým nebo celkově jiným zbraním se právě nabíjí takhle ze spod. Což není vůbec marný. Pojďte si Němčuři, pojďte si Němčuři. Jak jsem ze začátku hovořil o té obraně, kdy se v podstatě bránili Belgičani, tak vidíme sami, že ono je tady na to kladen důraz, že v podstatě tenhle ten squad je víceméně obranej než útočnej. Už jenom ze základu těch abilit. No do prdele. Viděl mě, nedá se nic dělat. Je čas, dámy a pánové, je čas. Já si vezmu tady Giver 89. Ano, ten chci, ten chci. Teď je na to, dámy a pánové, čas. Teď je na to čas. Ne, co se to kurva stalo? Switch! Ach, můj bože, já jsem takový nešikovný. Protože jsme si popsali tady Browninga, kterýmu jsem se chtěl pověnovat, tak pojďme začít tu hru hrát vážně a pojďme začít si, nebo vezměme si tady na tuhle tu mapu zbraň, která se na to skutečně hodí, protože ano, Browning je fajn, ale chce to pušku, chce to prostě a jednoznačně pušku. A je to tam. Designérem tady týhle zbraně není nikdo jiný než bratři Mauserové, původně designovaná v roce 1889. Podívejme se na ní, šup! Podívejme se na ní, kurva, co se to tady zase zaseklo. Ano! Ten Mauser, ten otisk toho Mauseru tam je prostě nádherně vidět. Jenomže Belgičani, když hledali náhradní zbraně, nebo ne náhradní zbraně, zbraně, které by typově odpovídaly modernizaci jejich armády, tak šáhli právě pro zkoušené Mauseru na rozdíl od Mannlichtu, protože Mauser provedl různé inovace ve směru právě od Mannlichtu. Tohle není dobrý, to jsem blbě. Je to samozřejmě typicky musí natáhnout, přebít zbraň, je na 5 nábojů, což je asi úplná klasika u z těch německých zbraní, nebo respektive zbraní tohohle z toho typu přebít. Dobrý, a musím dozadu, tak mě zabili, nedá se nic dělat. Jmenuje se to belgický Mauser, protože prostě bylo na tom provedeno pár drobných úprav, který si provedla prostě belgická armáda nebo belgická zbrojovka sama, ale vychází to absolutně z toho klasického, z té klasické Mauserové předlohy. Samozřejmě se tam opět experimentovalo s bezdýmým prachem a tak dále. A to je tak asi v kostce všechno. Já si myslím, že ve všech tady těchhle z těch našich sériích, jestli to někdo sleduje, tak už jsme se o Mauseru v Tannenbergu toho padlo spousta. Tuším, že když jsem nahrával pionýry, co to je kurva zase tohle sto? Co se to dneska děje? Neukazuje to nic, že by... Pro boha, neukazuje to, že by se nic mělo sekat, neukazuje to nic, že by to něco mělo stahovat, takže co se tady té hře kurva nelíbí. Ano, už to funguje, výborně. A mě ty pušky prostě vyhovujou podstatně líp, já si nemůžu pomoct, já to s nima prostě umím líp. Ano, dá se, prosím, dámy a pánové, dá se, tady to brankat. Tiší potlačení, tohle je to, co nám vyhovuje. Já jsem jebnu mortar, neboli minomet. Pojďme. Na obranu jsou ty Belgičani vážně dobrý. Jak to tady s váma nelítá, necrcá se to tady s váma. Nedá se nic dělat. Jinak jsme na mapě Eisne, je tady přibližně
25 hráčů, tuším, když jsem se připojoval, teď si tím nejsem tak úplně jistý. 27 dokonce, tak to vidíte, dámy a pánové, 27. Běžně tenhle ten Mauser samozřejmě na 5 nábojů nabíjí se nabíjecím páskem, takže to jsou zase věci, kterým bych se opakoval. Možná si říkáte, že jsem měl hrát spíš s tím Browningem z jednoho prostého důvodu, využil bych ty ability snížení 20% na nabíjení, ale bohužel já prostě ty pistole mi tolik nevyhovujou jako tyhle ty dlouhé nebo delší zbraně a já se s nima necítím tak komfortně na ten systém toho hraní, takže dovolte mi, abych zůstal u svých oblíbených pušek. Navíc mám tady u toho nádherný bajonet. Dalo se tam, když byste se podívali, co všechno se na tyhle ty Mausery belgický dalo připnout, tak tam byla různá varianta, řekněme, nožů a různých dalších bodáků, který se na to dali namontovat, takže je to docela jako zajímavý tohle to sledovat. Vždycky ty experimenty těch různých zbraňových inženýrů, který se podílejí na výrobě různých zbraní. Jo, je to ten průmysl zbrojní je velice zajímavý a dost impozantní. Tím chci spíš pouze poukázat na fakt, kdy některé ty slepé uličky nám prostě ukazují, nebo do prdele, on tam byl. Nám ukazují ty slabiny a prostě různý ty varianty těch zbraní, tak aby prostě jak to zkoušeli, tak prostě z toho vznikají dost zajímavý kusy jednotlivý. Dámy a pánové, budeme bombardovat. Budeme bombardovat... takhle. Těžký minomet, hezký mu tam poslat němčoudu, hezký mu tam poslat. Tak co? Už? Jeden kill! Dobrá práce. I ten se počítá. Do zákopu, kurva, co to tady vyvádím zase? Nasrát, vole, co jsi si myslel, kámo? Nějaký pistoléro proti mě? Hovno. Dobře, tak pistolero se počítá. Tak to chodí, dámy a pánové. Jenom když se podíváme jen tak ze strany 43-13, myslím si, že na to, kolik je tady hráčů, to není úplně špatný výsledek. Jako, máme 5,5 minuty necelý do konce bitvy. A já chci postoupit dál, já chci sakra postoupit dál, já chci vyhrát, já nechci, aby Němci měli 3 body a my 2. Remíza nebo výhra, nic jiného neberem, sakra. Když ano, dobrý, víme všichni, v Reálu Belgičani úplně nic moc to nebylo, ale sakra, mohli bychom se snažit, ne chlapci, mohli bychom se snažit. Co se nemůžu kurva hejbat. Ne! Nemám rád, když se to používá proti mně, tady tohle to. To je moje medicína. Šup. Poši, ale útok, tady na strom. Tady to chci bránit. Já tam viděl, někde tam je. Ne. Mám. Co je jako tady tohle? To je, vole, nějaká kurva německá specialita, ty vole, že nejdou zabít? Co to tady dneska se zase v týhle hře děje? Občas má prostě Verden takový momenty, a kdy se třeba stane, že běží čas a vy nemůžete zabít vůbec nikoho. Nemůžou vás zabít nepřátelé, vy nemůžete zabíjet nepřátelé. Co tohle kurva je? Co tohle to kurva je? Přičemž má latence je 34. 34 milisekund. Kurva, to je ještě dřív.
To je prostě, to se musí... Pozor, bombarduju. To ta hra prostě musí vědět ještě dřív, co se stane, než to udělám. Tak já, když bychom se ještě podívali, my tady máme squad, máme... A, squad level 1, dobrý, tak to se nedá nic dělat. A, ha. Každopádně tohle to se mi nelíbí vždycky, když se dějou tady nějaký takovýhle tyhle ty prostě pochybný zázraky ze strany nepřátel, který nikdo nikdy neví, jako co to prostě je. Ale OK, dobře, každá hra má svoje chyby, dá se s tím tak nějak počítat. Zabíjení evidentně funguje na obě strany, takže kurva, kde je problém? Kde je sakra problém? Němci mají 4 body, a my to prohrajeme, dámy a pánové, my prohráváme, a tak to ne. Rychle, spawn. A jsme tam, rychle vytočíme. Oh, jeden. Sledujte to. Ne. Takže vydal jeden fucking ostrostřelec skill. Vidíte, že to umím. Oh, je to tam. Druhej! Bombarda Maxima. Bombarda Maxima se konat nebude ještě chvilku. Dobře, tak počkáme. Přebít, zalehnout. Já to budu teď jistit takhle zezadu. V případě, že by se fronta otočila, už jsem v obraném pásmu. Takže to není zase tak špatná výchozí pozice. Třeba na dalekou vzdálenost není už tak úplně jednoduchá, jak by se mohlo zdát. Teď jsem měl 100% jistotu, že jsem ho trefil, a samozřejmě jsem ho netrefil. Nicméně to nevadí, to nevadí, to nevadí. Já se to přiblížím. Kvéčko. A sem. Ty mě tam rozčiluješ, kámo. Čaroděj! Tak to jaký byl čaroděj? Čaroděj bez hlavy. Další kill. Pojďme si užít ten mortal shot. Je to tam! Ten Mauser se přirozeně, tím, že nepoužívá žádný manlichrovský otravný rámečky, tak se dá přebíjet velice jednoduše, kdy potřebujete, což je značná výhoda. Kolik ti, co tahle videa sledujou, tak ví, jak je to občas náročný a jak nebezpečný je, když nemáte přebito nebo když máte málo nábojů. Každopádně to vám u Mausera nehrozí. Přirozeně asi se nic jen tak úplně nevyrovná mýmu milovanému Enfieldu, který prostě se svýma 10 nábojema hohoho, který je prostě neskutečně nebezpečný, ale pokud tady pálíš. No, nevadí, byl jsem zabit někým zpoza zákopu, ale na posledních 10 vteřin si myslím, že se toho událo ještě spoustu. Stihli jsme to dobít, ale bohužel. S tím se naportnout nestihnu. Dámy a pánové, já si myslím, že pro začátek toho, aby jsme si ukázali Belgičany, aby jsme si udělali takový malý otevíráček. Ano, řekl bych, že to bylo úctyhodné. Minimálně takhle bych to hodnotil. Každopádně, dámy a pánové, bude následovat celá série zase v následujících dnech, takže se můžete teď těšit na prostředí belgické armády, na belgické zbraně nebo zbraně americké, které se objevovaly pod záštitou nebo respektive vyráběné v Belgii. A myslím si, že si řekneme a dozvíme se spoustu dalších zajímavostí, které z toho plynou. Dámy a pánové, já vám velice děkuji za pozornost a tohle to byl Verden.